já jsem se tady byl podívat v sobotu na tom zápase s Karlovými Vary. Myslím si, že Písek měl velkou převahu první půlku, kde nedali moc, kde nedali góly, ale věděl jsem pro ten zápas pro dnešek, že prostě to nebude jednoduchý, protože ten tým mají velmi dobře vyvážený, hodně kombinační, na třetí ligu šikovný hráče, na což jsem upozorňoval i naše hráče a jsem rád, že jsme ten zápas vládli, i když si myslím, že od takový 55. do 60. minuty ten zápas musíme rozhodnout. To se nestalo a soupeř potom začal držet lépe balón a byli v tom velmi silní a my jsme nebyli schopni se potom prosadit a zápas rozhodnout, aby už nebylo o čem se bavit. To je ode mě všechno. Teď je řada na domácím panu trenérovi. Tak já bych hlavně chtěl soupeři Dukle poblahopřát postupu. My zase na druhou stranu jsme věděli, že jak je situace, že se jí v lize nedaří a trošičku jsme s tím situaci chtěli využít. Chtěli jsme tu Duklu potrápit. Bohužel tam přišla první branka. Myslím, že kdyby ten stav pokračoval dál 0-0, takže jsme měli hodně větší šanci uspět, ale prostě přišla chyba, fotbal o chybách, které my jsme ji udělali. Vedení hostů a od té doby samozřejmě šel soupeř nahoru. My jsme ve druhé půli to chtěli trošičku změnit, být trošku aktivnější na balónu, což se nám chvílema i dařilo, ale do vyrovnaných šancí jsme se dostávali strašně těžko. Pár situací tam bylo, možná chyběl kontaktní gól a mohlo to být ještě zajímavější, ale myslím si, že jsme sehráli docela slušný zápas naší strany a že jsme Dukle byli důstojným soupeřem. Teď je prostor pro otázky, jestli nějaké jsou? Se zeptám hostujícího pana trenéra, s čím jste do toho zápasu šli, protože vám se v lize nedaří, tak jestli jste to brali jako možný odrazový můstek? My jsme do toho zápasu šli, že chceme postoupit, aby prostě o tom nebylo žádný debaty. Ale jak jsem řekl, věděl jsem, že soupeř je kvalitní na balonu, že je nepříjemný, má dobře vyvážený mužstvo, že je schopný zahrozit i ze standardek, což potvrdili v sobotu proti Karlovým Varům. Ale prostě já si furt myslím, že my jsme ligový tým a my bychom měli ten zápas jednoznačně vyhrát. Ty hráči naši se nadřeli na to vítězství daleko víc, myslím si, než sami asi v hlavách čekali, protože soupeř hrál opravdu dobře a musím ho pochválit, protože si myslím, že jsou velmi kvalitní. Tam se ještě, pane Grossmana, jak z vašeho pohledu jste vnímali ten rozdíl mezi třetí a první ligou? Ale tak samozřejmě ten rozdíl tam je. To prostě Dukla má šikovný, rychlý hráče, přesně má mladý, neskušený mužstvo, tak si myslím, že v té lize ještě neřekla poslední slovo. A má před sebou spoustu zápasů. Ale já mám radost z toho, že jsme třeba tu druhou půlku neodpadli, jak po fotbalové stránce, tak ani po fyzické stránce.